Jakoby vítězství po základní části, tak jaké jsou pocity? Tak popravdě řečeno jsem toho moc neodehrál, jsem přijel včera. A pocity, no, tak je to dobrý, že můžeme hrát doma, že nemusíme nikam cestovat. Takže asi spokojenost, no. Co dnešní den, první zápas ten vám nevyšel, tady jste zvítězili, kde jste potřebovali, tak jak jste to viděl? A myslím, že v prvním zápase jsme se porazili sami, protože jsme měli spousta šancí gólu, které jsme neproměnili a Hradec ty šance využil. A teď v tom druhém zápase to bylo podobné, jako měli jsme víc ze hry a ty šance jsme proměnili, takže tohle to byl asi ten rozdíl. Ve čtvrtfinále vás čekají znovu Storm, tak jak tam vidíte šance, nebo na co si tam budete muset dát pozor? No, tak pozor si budeme muset určitě dát na ztrátu puku a budeme muset využívat šance. No. Myslím, že to bude úplně jiný zápas. Storm dneska se snažili hrát a co jsem slyšel kluky, tak když hráli první zápas, tak vlastně stáli ve čtyřce. Takže uvidíme. No. Každopádně je to na nás. No. My budeme hrát svoji hru a uvidíme, kam nás to dovede. Zmínil jste, že si budete muset dát na něco pozor, tak na co? A právě na zbytečné ztráty puku, protože těch je fakt hodně a kort na tom velkém hřišti, když budeme hrát proti zkušenějším hráčům, tak ten puk pak nemusíme dlouho vidět, takže tady ty ztráty puku budou rozhodovat. Zmínil jste, že jste vlastně přijel včera. Včera jste měli dohrávku, zajímavý zápas v Černošicích, tak bylo to tam hodně vypjaté, tak co na to tam říkáte? A vypjatý si nemyslím, že tam jako byl nějaký emoce, ale myslím si, že se hrál jako pohledný inline. My jsme se snažili hrát inlineově, kluci z Černošických hráli jako hodně nátlakový hokej a myslím si, že se to muselo líbit, že to bylo docela jako zajímavý zápas. Co cíle, jaké máte? Asi ty největší. Cíle jsou dostat se na Final Four a pak se uvidí. No. Tak jo, díky moc a hodně štěstí.